byly čistě. Čistě, ale s naším časem. Tady potýval, co byl důvod, já jsem to nechtěla nic dělat, zkrátit na to nechtěla jsem to prostě řešit. Ještě jak to nemůžeš zažít, tak se na ten... Soustředím strašně, no. Soustředíš se na to, abys udělala dobře. No, ale musím dělat tady, že to takové dělat krásně. Když byla šikovná. Jo, já jsem si řekla, jo, má tam nohu důl. No to je ono, to jsem si včera řekla taky, že jo. A ty jsem na svadě autočku. Jakože dvojku vynecháváš? Já myslím, jakože trošku jako tak vynechávám. Josie!